Reverend Jesse Jackson, který z Iráku přicestoval spolu s nimi, po příletu prohlásil, že se Saddámem Husajnem natočil televizní interview, kde irácký prezident mimo jiné slíbil postupné propuštění všech zadržovaných cizinců. Podle dnešních zpráv z Londýna se však situace zkomplikovala a Velká Británie oficiálně požádala iráckou vládu o vysvětlení, proč Irák dnes zabránil odjezdu dalších zadržovaných žen a dětí ze země. Dnešní den byl ve znamení značné diplomatické aktivity, vyvolané včerejším oznámením o helsinském setkání Gorbačov-Bush. Javier Pérez de Cuellar v Paříži prohlásil, že během jeho schůzky s iráckým ministrem zahraničí Azízem nebylo dosaženo žádného pokroku, pokud jde o stažení iráckých vojsk z Kuvajtu. Členové doprovodu generálního tajemníka pak rozhovory označili jako celkově neúspěšné. V sídle evropských společenství dnes bylo oznámeno, že se v pátek, ještě před sovětsko-americkou schůzkou, sejdou v Římě ministři zahraničí Evropské dvanáctky, aby zaujali společný postoj a poradili se, jak ekonomicky pomoci těm zemím, které nejvíce trpí vyhlášenými sankcemi proti Iráku. Ve Spolkové republice Německo dnes jednal jordánský král Husajn, jehož země se zmíněný dopad dotýká asi nejvíce. V souvislosti s osobou jordánského krále dnes vyvolalo velkou pozornost oznámení agentury Reuters, že by se měl setkat se sovětským prezidentem ještě před sovětsko-americkou schůzkou. Sovětský mluvčí Gennadij Gerasimov dnes v Moskvě odmítl chystanou schůzku označit jako summit a dodal, že půjde o jednodenní pracovní jednání ve velmi úzkém okruhu účastníků, které se koná z iniciativy americké strany. Přestože sovětská i americká strana zdůrazňují, že schůzka nebude věnována jen krizi v Perském zálivu, soustřeďují dnešní komentáře pozornost právě kolem tohoto problému. Reuters dnes k tomu například napsal, že nedělní setkání Gorbačov-Bush by mohlo zacelit trhliny objevující se v jednotné mezinárodní protiirácké alianci. Minister zahraničních věcí Sovětského svazu Eduard Ševardnadze dnes ukončil návštěvu Korejské lidovo-demokratické republiky. Na závěr dvojdňových rozhovorů